Ahoj, pět se mnohlásí doktor Zec, dalším dílem ze The Kingdom Two Crowns a DLC Northlands. No a my jsme bez peněz totálně a po velkým útoku a já bych potřeboval nějaký peníze. No, ne, jakože hoši. Ne, co? Ne? Jo? Máme něco? Doháje. My nemáme žádný peníze, no tak to bude super. Budeme muset někde najít, já tam mám farmáře snad nějakýho, ale ten bude, ten jestli farmaří vůbec. Farmáři, tady je farma, když tak případně, to můžeme postavit. Máme nějaký peníze, jako šetříme, ale rychle pryč, než mi začne vyhazovat peníze. To šetříme, tady je ten farmář, já mám tu farmu postavenou, já jsem to dlouho nehrál, tak týden, jako. Takže to se zase vracím teďka po týdnu. Jo, tady je farma, on nemá místo. No, peníze. Dobrá. On se totiž blíží podzim a to je problém. Takže my samozřejmě budeme muset se rychle probojovat k molu. A případně opravit loď. A odfrčet zase na zpátky na třetí ostrov a ten dokončit, jo. Jako dobombit a tak dále. Tady musíme udělat taky obranu. Ježíš, kamže já jsem to vůbec se snažil dostat. Sem, že jo, napravo. Takže tady musíme postupovat. Kolik nám ještě toho zbývá tady? To je taky otázka, na kterou neznám odpověď. Kolik je tu portálů? Tenhle je daleko. Lidičky, ahoj. Ještě někdo? Ještě tady jeden. A tady je portál, dobrá. Takže ten je hodně daleko, no, tak to bude zajímavý. To bude sakra zajímavý, protože budeme muset vykácet velký množství stromů. A to bude trvat. A tady máme zeď, to je paráda. Tady máme zeď, to je taky paráda. Máme stavaře někde poblíž, nebo už se zase... Už se zase vrátil, už jsem to měl se na to vykašlat, protože... Počkej, ona byla vlastně vlna, takže oni asi nebudou teďka útočit možná, nebo já... jestli jsem měl ještě den potom, po té vlně už, to si nepamatuju. Při nejhorším teda, tady odrazíme tu vlnu, která na nás bude útočit, ale myslím, že teďka nic nebude. Ano, měsíc už je, to už by útočili, dobrá, takže to jsme v klidu. Ne, to je paráda. Můžeme teda kácet 1, 2, 3. Tady nemůžeme kácet, ani z téhle strany nemůžeme kácet. OK, tak nic. Takže takhle, 1, 2, 3. S tím, že by bylo dobré si postavit portál někde už taky konečně asi. Tady, klidně. Že jo. A nebo ten úplně vlevo. A tam mám vlevo, tam mám portál nějaký, ten je docela daleko. Byl možná ještě lepší o něco. Jo, ale tu farmu musíme postavit, protože peníze prostě a nemáme kam dávat farmáře. Ten taky stejně, tady se toho stejně moc nevejde, že na téhle farmě, takže jednu aspoň, možná dvě políčka, jestli se tam vlezou, nevím, jako aspoň dvě by se tam mohly vlíst, to by bylo dobrý. Ty borci nemají štíty vůbec, jako finanční situace není dobrá, co vám budu povídat. Co vám tady budu povídat? Tady ten portál je dost daleko. To je zase pitomý. To se mi zase jako úplně... Tam je ten mount, tam leží, tam byla ještěrka, tam ležela nahoře. To se mi moc nelíbí tady tohle, jak je daleko. Protože když se budu chtít jako nouzově přesunout, tak mě to přesune hodně daleko. Otázka je, jestli můžu tady můžu když tak vybudovat ten... A tady je molo, tady mi to možná follow. Ježišmarja, zase ten duch mě tady sleduje. Duchu, nech mě bejt. Nech mě bejt, duchu. Já to chápu, dobrý. Jo, stand here, ano, můžu. Můžu, ano, tady máš penízek, tak. Jo, on mi dá penízky, no, tak skvělý, tak jsem bez peněz. Ano, děkuji. Děkuji, duchu. Pochopil jsem. Hele, počkej, tady je vlastně farma ještě. OK, ale to je daleko dost. Zatím není tak zabezpečená, to je, v tom je ten problém, jo, že
Nebudu mít... Proběhne vlna, ona mi určitě stopro zničí prostě... tu zeď projede dál a já budu muset hold... Já budu muset hold... nebo ty farmáři tam jako co? Od ty přijdu, že jo? Máš peníze? Máš peníze, dobrá. Nebo životy, takhle. Jo. Tady postavíme farmu, tak... Nebo farmu potom možná. Potom tu, a jakmile tady postavíme zdi, tak tam dál postavíme farmu. Cool. Jo, tak na tomhle molu já nemůžu stavět ten portál. Já si to myslel, že to nepůjde. Já si to myslel. No bohužel, co se dá dělat? Nějaký penízky tu máme, super. Těch je zase moc, ty bláho. Z to nepřehánějte, hoši. Nakoupíme pár nějakého stavaře štít. Tohle bychom mohli taky vylepšit, když už máme ty penízky. Už na mě útočej. To víš, že útočí. A sebrali mi sekeru, ty jo. Jako fakt. Jsem měl počkat, až z něho vypadnou ty šmejdi. Au. Ty vole, tolik peněz v loji. Dobrý, tady to zvládnou asi. Horší to bude s tím, že to budu muset přestavovat. Znova opravovat, to bude horší. Dobrá, dobrá, takže dalšího joudu. On uteče ten obr, takže to je v pohodě. Tak, teď si tam budeme moct postavit znova tu obranu. Taký strašný plýtvání peněz teda, no. Hele, už se blíží podzim, ale to je dost nebezpečný. My jako rozhodně odsaď asi vyzmizíkujeme dřív asi než nastane zima, nebo já nevím, no. Nebo dřív než dobiju, takhle, dřív než vůbec dobiju ten portál na molu, že jo, ten si úplně nejsem, je, oni to taky dobili tady, no ty bláho, ano. Jej. Ajajaj. To není dobrý. Já to nestíhám obhospodařovat v obě ty strany. Musíme začít stavět. Protože příští kolo by to stejně zase zbourají, když to opravíme. Takže já potřebuju ty stavaře, aby začali stavit i ten druhý port, i tu druhou zeď. Tady by měli být stavaři, ano. No, dělejte, hoši. Ale jako neštvěte. Neštvěte mě. No vole, jdi, nedávej mi prachy. Tak dobrý, stavaři. Šup. No. Tady stihne, takhle, tady stihneme vybudovat aspoň jako pár úrovní tý zdi, jako dobrý. Možná tu první břízu nebo něco takového, ale aspoň tady bude. To znamená, jakmile to probouraj, tak se stáhujeme sem a ne zase přes pomalu půl mapy někam do háje. Což bude docela pozitivní věc. Dopak do dalšího dne. No, ale teď mě začíná trápit ten podzim, protože já úplně nevím, jestli stíháme. No tohle asi rozhodně nestíháme opravovat, takže já musím mít zastavovat vlnu, nebo opravovat stavět. Tak, hoši hořte. My by měli uhořet relativně všichni. I malí. Tohle budeme odrážet. A mezi tím mi tam dostavili tu zeď a možná stihneme vlastně i rovnou den. A on vůbec se k nám nedostane. On ještě vyspawnuje ty malinký šmejdy. Ty určitě zastřelej, to bude v pohodě.
Když se trefí do něj, třeba jako někdy. Děkuju. Tak, už se bude rozednívat. Já můžu dát blesk asi a zabít ho. Rovnou zabiju ty veverky tam vše možný. Au, ne, on mi vzal penízky. Tak, sup. Den. Dobrý, to už asi necháme bejt. Rychle nalevo. Já tam udělám portál za tou... Tady. Tady je farma, no to je jedno, tak tady někde. Tady můžete vybudovat portál novej. Šup. A obranu. A pak ji zkusíme vyupgradeovat ještě na max. Třeba dalšího stavaře. Tady máš penízky nějaký a získám nový tady někde. Farmáře by to chtělo, ale já nemám barák na farmáře, nebo mám? Vy proč běžíte doleva? A ty vole, zůstaňte vpravo. Kvůli tomu portálu, ne? Asi určitě. Tak, a my potřebujeme, tady jsou dva stavaři, takže kácet ty stromy. 1, 2, 3, 4. Výborně, to jsme všechny zvládli. Tak, ale podzim se blíží. Já možná stihnu jako postavit asi, tyhle, no já nevím, no. Jestli tady nechce přežívat zimu upřímně, jako. Si říkám, že bych tady stihl přežít zimu, ale... Tady vybudujeme tu lepší zeď, ale oni to nestihnou možná si ani postavit. Uvidíme. Jim to trvá strašně dlouho postavit ty zdi. Tady je zvěře a oni to nelovějí. Zkusíme tady pomoct trošku od... Hodit aspoň jeden oheň a rychle zmizet portálem na druhou stranu. Tak, oheň, tím se zbavíme těch malých šmejdů, což nám ve výsledku za tolik nepomůže asi, ale... Ty by to měli stihnout dostavět, zdá se. Tady musíme jít taky pomoct. Tady máme kolik? 1, 2 nezaměstnaný. Dobrý. Ty musíme taky nějak zaměstnat. Jasně, super, děkuju za penízky. A je to tady! Dobra. Tak, to jsme stihli nějak. Tady to bude potřeba... Tady to bude potřeba opravit. Nebo co opravit, no. Tady to bude potřeba vylepšit a... Nevím, jestli se rovnou nepřesuneme na další tu. Jestli se nepřesuneme na další... zeď. Je to možný. Hele, přežili jsme. To je dobrá zpráva. No, akorát ty peníze mě štvou, že hodně přicházíme. Pojďme stavět už tu loď. Je potřeba. A pojďme taky stavět, vylepšovat tohle. A pojďme no stavět. No, já jsem ji akorát aktivoval. Začal jsem stavět nic, ale... já nemám farmářskou budovu. To je špatné. Ale pojďme kácet ty stromy, to musíme kácet ty stromy. Ty je potřeba. Teďka vykácet.
napravo tady, abychom se dostali k tomu molu. No a teďka vlastně začne už podzim a je podzim už. A to je blbý. Podzim začíná co? 60. den. No, což už je, takže 160. jakoby. Teďka. To je blbé. Hele, lidi naverbujeme, to je ideální. A tady je hnedka portál, tak tenhle stihneme. Teď je otázka, jestli za ním už je molo, anebo další portál. Jestli je molo, ty vole, tak já jdu na opačnou stranu. Tak to je blbý. To není dobrý. Oh no. Jdem celou dobu na opačnou stranu. My jsme to nevěděli, no. Protože to bylo moc daleko, abychom tam projeli. Teď už se to konečně zkrátila ta část, nebo ta vzdálenost, že jo. No, dobrá, takže musíme vlevo. Tady se musíme opevnit teda. A jít doleva. Ty krása, tak to nestíhneme vůbec, ale. Víte, jak jsem to měl sakra udělat? No, teď mi to došlo. Teď mi to došlo, že jsem byl úplně blbej. Měl jsem si vylepšit tu hlavní budovu. Měl jsem si vylepšit tu hlavní budovu. Protože pak se mi odemkne ta bomba. A ta bomba je na straně, na který je ten hlavní velký portál. A tím pádem bych viděl, že na té druhé straně je co? Je molo. No. Tak to je škoda. To mě nedošlo hnedka takhle. A je blbý, to jsme mohli si ušetřit spoustu času asi. Ah, wait. Au. Nechte mě bejt, dobrá. Teď otázka, jestli to stihneme, ty bude nějaký rychlej. What the fuck, je naspeedovaný. Jestli to stihneme na druhou stranu, já mám ke potřeba asi úplně ne, to bude zajímavý. Ale riskneme to, protože samozřejmě tenhle pokročilý let's play chci ohrozit tím, že... Že se teleportuju přímo do skupiny nepřátel, že? Já jsem tam zrovna vyjel, když machnul pazourou. To nebyl dobrý nápad. Ještě, že máme ten oheň, protože ty lučištíci jsou relativně... Tak. Pojďme, tady musíme kácet, ty bláho. Stavět zdi a kácet. O můj bože. Protože jsme vlevo a nejsme vůbec vpravo a to je velmi špatný a tady je strašná dálka. Tady je strašná dálka, kde je další zeď a to je ještě horší a to já vůbec nevím, ty bláho. Spousta lidí. Ok, tady mítina. To je fajn, jako takhle. To je fajn z toho hlediska, že to můžeme obejít, vlastně ty tábory, jakoby, jo? Jakože můžeme nechat u nás. Problém je, že já potřebuji ty zdi, tady není žádná zeď, jo? Já to jako... Ne, to se nedá, to musíme zbourat, hold. Smula. Smula tábory. Já vás zbourám, protože další zeď je až tady. A pak je... Tady jsem viděl někde. Až tamhle, ok, no to... Tak kdyby mě zničili zeď a já se musel stahovat, nebo ty vojáci se museli stahovat, to by bylo špatný, to by bylo velký špatný, to by nešlo takhle. Takže musíme tyhle ty portály zničit. Problém je, že tohle se nechce furt aktivovat, abych to mohl kácet. Nebo portály, ty tábory. Tak dělej! To trvá jako fakt. Já to nemůžu pokácet. Není tady ještě nějaký strom? Není. Prostě to trvá. Tak to je dost stupidní, ale. To mi kazí, jako jeden den trvá, než vůbec můžu pokácet další stromy? Jako fakt?
Wow. Tak na to dlabu. Na to nemám čas, na to nemám chuť a na to nemám nervy hlavně. Tohle je dost teda tragický, tenhle systém. Musíme jít zpátky napravo, protože tam je určitě zničili zeď. Nezničili, výborně. Ale už nemám čas, abych ji stihl vylepšit, že? Jaký super. Tak jo. Máme spoustu lidí nových a já bych potřeboval ty, že jo? Já bych potřeboval, jak se tomu nedávám. Farmáře. Já nemám. Tady bychom mohli postavit další zeď, protože to by bylo... Když by tohle to dobili, tak se stáhneme sem, tohle dobijou, tak se stáhneme zase jako relativně kousek sem. Jo, a je to v pohodě, ale... Nevím. Máme toho? Máme berserkra? Nemáme, že jo? Tak tady hodíme berserkra. Proč se mi nepostavil, tyjo, barák na farmáře? Já to nechápu. Já mám docela jako dost místa. Všude možně ne. Nemám. Mně přijde, že mám. Tady se jako nemohl vejít. Dům pro farmáře? Ne, nemohl? OK, asi ne, no. Asi prej nemohl. Pff, je škoda. To by bylo hezký, kdyby se sem vešel. Musíme... To tady... Je, oni to rozbili, jo. Si děláš srandu, ne? Utíkej, nebojuj s ním, utíkej. Pff, okej. No, proto, aspoň že tak. Tady máme zeď. Dobrý. Tohle jsme taky dobili, to je jasný, to jsem tak nějak očekával, že se stane. Ten velký zmetek mi dává tady zabrat, bohužel. Já si tady teda jako snížím, zmenším, zkrátím lovná území, ale... se dá dělat. Vezmeš si to, nebo co budeš dělat? Potřebujeme kácet ty stromy. Třeba kácet ty stromy, že to je daleko a ty stavaři jsou zaměstnaný, no tak ty jo, to bys... A už to jde? Už to hlavně jde? Už to jde, ano, děkuju, musel jsem jenom den čekat a můžu pokácet kolik? 3, to je hodně stromů. Ty bláho. Hele, takhle, jako lidí máme spousta, s lidma problém není, peníze jsou teďka taky docela dobrý, horší bude zima, protože nemám nic ušetříno, takže zima bude fakt špatná. Hlavně já to musím dodělat teď hned, protože... jak se krátí dny, tak oni ty stavaři nebudou stíhat tam chodit stavět. Oni teprve teďka vyrazili, jako. To je dost tragický. A, konečně. 1, 2, 3 farmáři. No, oni to nestihnou už moc nafarmařit, ale aspoň něco. Aspoň něco. Bychom stihli. A já musím, jo, super, no. Já musím uložit peníze ještě, když to jde. Tenhle systém je takový, oni ho změnili trochu toho bankéře tady v tomhle DLCčku. Chová se trošičku jinak, než se choval. A je to divný, protože vlastně vy mu házíte peníze, on si je bere, ale on automaticky detekuje, jakože máte prázdnej ten měšec, nebo že tam máte místo, on detekuje, že tam máte místo, že vám vždycky vyházíte peníze, abyste ho měli jako naplněný nějak. A on to detekuje, no a vyhazuje peníze, že jo? Takže vy mu dáváte peníze, on vyhazuje peníze a najednou prostě... proč? No. Hele, tady je zeď. Super, aspoň tady, no. OK. Dobrá. Aspoň tohle jsme tady sejmuli. Stavaři, můžete se jít vrátit rychle zpátky.
protože bohužel jako po nás jdou. Utíkej, co? Ne? Ještě rychleji, co třeba? Tohle zabijeme, to je dobrý. Bum, jak utíká jako. Jak on může utíkat takhle rychle tenhle šmejt? Dobrá, tohle tady zvládnou už, to je v pohodě. Rychle portál a rychle doprava. Tam to bude horší asi. Já se potřebuji najíst, ten kůň je zase. OK. Kde jsme? Tady jsme. Nezničte mi to hlavně, prosím, pěkně. Jsem dal moc brzo, já myslel, že je blíž. Chtěl jsem to co nejdřív aktivovat, bohužel. No, já jsem tady měl rozestavený ten malinký to, já jsem to nestihl dostavit. Už je konec, můžeš vypadnout, už je den. Už zapadl měsíc. Cípni! Jesus, jim to trvá. No, tak ty bláho, nás čeká obrovská vlna, no tak to je super, to bude paráda, to se těším, to je krásný, to vlnu, budeme mít akorát do dalšího videa totiž, haha, sem se to samozřejmě už nevyleze, ale do dalšího videa už by se to vlíct mohlo, takže pro dnešek je to všechno, já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Kingdom to Crowns, DLC Northlands a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.